Ahoj přátelé, já vás zdravím, krásný večer. Pro vás v tuhletu chvíli sice vidíte zadní pozadí, ale já vám přeju krásný večer. Máme pondělí 22. ledna roku 2023, něco po 21.30 večer. A začala nám v Třebíči ledovka. takže mě zde ráno čeká ranní směna, takže netradičně takovou, tak uvidíte vlog, takový větší, zase o tom, jak jsem zvládnul ledovku, protože meteorologové vydali výstrahu před pro Vysočinu, obecně pro východní Čechy, s vysokým stupněm vzniku ledovky. Takže tady v Třebíči se zastavila aktuálně městská, prostě nejede jediný autobus, prší. Telefon mi ukazuje, že je venku 0, pocitově minus 3, takže uvidíme, jak to bude ráno, až půjdu k autu. Až půjdu ráno k autu, jestli teda, jak to dopadne, jestli ho vůbec otevřu, nastartuju. A jaký budou cesty, takže určitě zapojím ráno autokamerku zase, ať vidíte nějakou cestu do práce, jakou jsem absolvoval a každopádně máme po půl desátý, takže já půjdu spát, protože mě čeká ráno ve 2 hodiny budíček, ve 2 ráno a tak ať jsem trošku vyspaný ještě. No, jinak nástup mám do práce ve 3.54, ale pojedeme dřív. Ono, z několika důvodů, takže tak. Takže já vám popřeju v tuhleto chvíli krásnou dobrou noc, vyspěte se. Jo, jedno doporučení, pokud meteorologové nebo v televizi, v rádiu uslyšíte jakýkoliv doporučení, nevycházejte, pokud nemusíte, nevyjíždějte, pokud nemusíte, respektujte to. Opravdu vám to ty lidi neříkají jen tak. Jo, jakože by chtěli vás udržet doma, ale opravdu pokud nemusíte, využijte veřejnou dopravu, využijte jakýkoliv prostředku, ale hlavně seniory, který vydáte výstrahu, bude náledí, bude sněžit, jo. Mladýho člověka nebo normálního člověka venku nepotkáte, jo, ale sýkři ve výslužbě, alias naši důchodci, tak ty lítaj i mrvére, některý fakt nejsou soudní, pak zbytečně vyjíždí záchranné služby, zbytečně policie řeší různé dopravní nehody, protože jsou lidi, kteří prostě nepřizpůsobí rychlost, jo, ženou se. Já věřím tomu, že až pojedu ráno, že se najde nějaký pitomec, který mě bude předjíždět, zase jako ráno. Jo, lítá všude zvěř, potkal jsem za ráno, co jsem jel dneska, asi 4 senky, jo, auto bezprostředně mě předjíždělo, jo, prostě na... Já musím být ten, který tě předjede, jo, prostě, no valil to, jo, pak mal měl co dělat, aby nesrazil se mnou, takže jako opravdu přemýšlejte u toho. No, to je tak jako doporučení moje, každopádně já půjdu spinkat, vám přeju krásnou dobrou noc a my se uvidíme ráno. Tak jo, dobrou. Tak, krásné dobré ráno vám přeju, máme 2 hodiny 15 minut, nějaký... Kolik to vůbec je? Jo, 14:15 ráno. Za minutu bude tak 2:15, takže já jsem tak před 15 minutama vstával. Takže jsem ještě takovej polometvej. No, co nás čeká? Čeká nás práce. Venku to vypadá tak jako pofidérně, tak uvidíme, jestli to bude klouzat nebo nebude. Hlavně jsem zvědavý, jak dopadl Jihomoravský kraj, takže uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. No, jsem natěšený, takže se asi dám jako menší vlodíček. Malinký. Pidi. Pidi vlodíček, že uvidíme, jak to všechno bude vypadat vůbec. Jak vůbec, bude vůbec vypadat chodníky, silnice. Uvidíme, co z toho vznikne, nevznikne. No, já to nebudu protahovat. A jdeme na to. Jdeme na to, když mi to vyjde, tak vám i natočím cestu, takhle ranní spoj s náledím
ale uvidíme. Takže doufám, že se těšíte na další vlog, že vás to baví, aspoň trošku, protože mě to stojí docela dost času a to vůbec nevadí. Takže jdeme na to. Takže mějte se tím hezky a nebojte, směna teprve začíná. Tak, já jsem na cestě k autu, jsem teď u železniční stanice Třebíč. Teď to je u vlakáče. A můžete si všimnout, podívejte se, takhle to tady vypadá. Takhle vypadá chodník, jo. Tohle to všechno zmrzí, jako led, jako na chodník vůbec nejdu. Tam jako to ani neskouším. To jsem šel chvíli a takže jako teď pojďte se ty kočičí hlavy, jo, to je všechno zmrzí. Jo, tady na to můžete, to je jak mixážní půl, tohle. Když chcete jezdit, můžete jezdit, jako. Teď pro teda aspoň jako musím pochválit, jako sypou. Snažej se, sypou, ale moc jim to asi nepomůže. Ale snažej se, jako je pravda, že se snažej tady ty kočičí hlavy. Kde furt všude dělají ty kočičí hlavy na těch zastávkách. To je největší zlo, který je. Tady by to vyasfaltovali jako ten svatý pokoj. A tady ty kočičí hlavy, to je úplně na hovno. Tak, procházíme teda teď kolem autobusových zastávek. Ale říkám, fakt je nějakých před půl třetí ráno, takže všude je mrtvo, jo? Kdo by kam šel, asi. A podívejte se. Prostě tady to křupe pod nohama. Říkám, on to začal už včera večer. On to nevypadalo, vypadalo to, že to je jenom mokrý. Ale zmrzlo to. Tak to jsem zvědavý, jak bude vypadat Jihomoravský kraj teda. To jsem fakt jako na to zvědavý, protože tohle jako je hodně velký peklo. Hlavně opatrně, prosím vás, nikam nechoďte, když nemusíte. Jo, protože jako, jestli v tomhle tom někdo někam jde, jako po chodníkách vůbec nechodím. Jo, ty, jako, ty jsou beznadějný. Vidíte se, já nevím, co to je vidět. Jo, tady vidíte, jak se to leskne, jo, krásně. Vidíte se. Tak to, jak se to leskne, tak to je pěkně namrzlý. Tak. A jako chladno je, to je pravda. Není taková velká zima, ale chladno je, takže já jdu tak nějak jako takzvaně při posraně. Protože si fakt nechci rozbít držku někde. Jo, když to vidíte, tak tamhle je nemocnice Třebíč. Tamhle je nemocnice Třebíč. No a já parkuju tamhle. Tak, protože u mě u baráku se parkovat moc nedá, nebo to auto nechávat nechci, tak právě proto. Tak. Ježišmarje. No, tak liště. Tak. Ten se na to podívat, jestli to auto vůbec otevřu. Ale asi bych měl. Tak, pomalu. Křupy, slyšíte, jak to křupe, podívejte se, krásně se to leskne, blíští všude. Jako věřte mi, že to není to blízkání na lepší časy, ale je to to blízkání, který fakt vidět nechcete. Tak, ťuk, jo, pomalu. Hlavně v tomto s autem pomalu, opatrně na plyn, opatrně na brzdu. Tak, půl třetí ráno, 2:30. No, a jsme tady. Podívejte se. No, stojíme na ledu. Jo, kde mám ty klíče zase? Jo. Čekejte. A... Čuk. Tak, rozblikáme tutu. Podívejte se, hele. To je mixážní pult. Bílé barvě. Jo. Tak, pomalu. Tutu. To mokrý. A jo, to je mokrý jenom. To půjde, hele, skukit, tam jde sypat zrovna. Jo, krásně sypou. Fakt to nepodcenili kluci. Tyvo, to je zmrzlík.
Sobolí hovno. Tak, pitíčko. Batůžek. Ježiš, kde seš ty krávo těžka? Tady. Batůžek. Tak, já to nastartuju a ještě si něco povíme. Tak, já jsem v autě. Musel jsem se nechat trošku rozmazit stěrače, mám tam kamerku. Kamerka je připravená. Já taky. Jo, trošku namrzlý to je. Trošku mokrý okna mám, ale to douskne po cestě. A to zase nebohlo strašný se mnou. Roznejlem to. No a pojedu poněkud dřív, protože už máme pomalu 2.40. Takže abych ve 3.54 měl nástup, takže třeba ještě vyhrát autobus. Takže vám pak ukážu, jak dopadla cesta. Takže zatím se mějte a uvidíme se v Adose. Čauky. Tak, krásné dobré ráno z Adosy. Tady máme taky námrazu. Všechno nastartováno. Nemám autíčko připravený. Jdem se schovat. Tak. Čuk. Čuk. Tady trošku našlapeme. Dobré ráno, setro. Tak. Pití. Pana Pingla. A zavírat. Zavírat. Vyma. No, ono to tady lepší nebude. Tady máme trošku menší problém. Od včerejška vypadne nám bufíček. Prostě bufíček je naprosto úplně v háji. Jako, takže jako venku je 0 stupňů a cestující mají aktuálně 4 stupně, takže dejme tomu, že snad do těch 4 tam bude aspoň 15. Tak, se přihlásíme. 10342, no, kdyby náhodou. Tak, telefonní číslo, halo, to vám člověk taky ukazovat nebudu, ať se mi nikdo nedovoláte. Tady jste parchanti některý. A... Tak, může... Čuk, kuk. No, a protože prostě není bufíček, tak prostě se nebude bufíčkovat. Tak, tady jsem si donesl svoji vlaječku, to je moje vlaječka, mám tady svoje vonítko, tady svoji jmenovku s parťákem, parťákovi to nevadí, mám hodnýho parťáka, že mi tady ty krávově nesundává. Já jsem se ho včera ptal, jestli mu to nevadí, on říkal, že vůbec, takže jedině je dobře, ježiš, to je zima. Tak, kurz 405.01, 4.14. Tak, pic, zastávka, pic, mnoho krásných půl hodiny tady máme, tak si tady klid, ten autobus, no vidíte, že když máčknu bufička, tak správně by se tam tady měl takhle objevit plamínek, během chvilky, jo, a plamínek je prostě po smrti, takže jako, to je úplně v háji, takže tady je zima, tady bude zima jako kráva, teď chvilku, nevím, na jakém stupni máme foukání, 45, pade. No prostě je to studený, no. S tím nic nevymyslíme. Tak. Srovnáme volant. Dolu. Dolu, říkám. Ještě dolu. Ježíš, to nejde, nebo co je? Dolu. Říkaj, to nejde, ty vole. No tak asi ne, no. Jsme na maximu. Tak, sedačku trošku schovadíme, tak. A ono to půjde. Tak, to víte, že jsem to dal dolů? Vím, ne? Ale se něm poprvý, sakra. Tak, parťák najel 143 km včera. Tak to tady vynulujeme. Jako v tuhletu chvíli mě může být celá spotřeba víte kde. Přesně tam. Jo, jako já mám jí vohrát i autobus, většině svou se spotřebou, tak tady máte důvod, proč nemám spotřebu. Já vám to klidně natočím, ať to vidějí, že prostě
tady mám 3 autobusy, jeden je v servisu a 2 mi jezdí a jinak jsem tady naprosto úplně, víte kde, tam, přesně. Tak, jo, to je krásný zelený, je, to mám rád, tyhle to, já nechápu, jak někdo může jezdit tady s tímhletím, no to by mě ranila mrtvice, fuj tajbl, tyhle. Představa, že chrápete a někdo vám rozsvítí ty bílý zářivky, fuj. No, jinak, co se týká cesty, tak cesta byla v pohodě. Tak. Co se týká cesty, tak ta byla v pohodě. Tady vypíšu rovnou papíry aspoň. Na mě neuvidíte chvíli. Je, mi to parťáček vypsal, ten je hodně účkej. Tady jak mě vyměnil i pásku. Paráda. Tak, 191204. 191 tisíci i můj. Konečný stav bude, tak odjezd 23.1.2024, odjezd 4.04, tak já stejně nastavím něco v nastavení, ano, podsvět autoregulace a hotovo, to tak nezáří. Tak, jeden podpis, pic, a dosah, stanoviště vozidla, převzal jsem já, odevzdám zase já, a zodpovídám opět já. Tak, ještě vypíšem parťákovi, na odpoledne, tak, tam bude mít taky 191 tisíc, a nevím, že to pan parťáček dopíše. Tak, kša. Ujte. Kolik mají lidi vzadu? 5 stupňů. Za půl hodiny jedeme a mají 5 stupňů vzadu. Lidičky oblíkat, tady zima, tady klendra. Ono se to ohřeje, ale až pojedu, no. Ten motor je prostě studený v tuhle tu chvíli. Těm lidem to fakt nezávidím. Aspoň budu se chvilku cítit. Aspoň budu vidět, jak se cítím já, když sem přijdu ráno v té zimě. A to je ono, protože se ty lidi moc rozmazlujou, to je ono. No, uvidíme. No, co teď? Půjdem pro kafe. Kafíčko dáme koblihu. A půjdem pracovat. Ještě bychom mohli vytáhnout prachy. Počkejte, já se vytáhnu peníze. Tak. Penízky, haló, tak kde jste? Tyvo, což bylo? Ach jo. Tak, já jsem tady, jsem nikam neodešel, jenom pro plný. Tady mám takhle krabičku z prachava. Můžu být prachatej, zámožnej, bohatej, no. Jen z toho mám hovno furt, ale... Jak, občas někdo tu dýško nechá, no ale většinou ty lidi jsou strašný držběši. Co je? No jo, mám velkou prdel, já vím, no, bouchám výškama, no. Tak, dvacky. 10 korun, jsem tak jak popelka, ty vole. Popelka! Víte, jděte práci řidiče autobusu, budeme hrabat jako mě. Dej pokoj! Sakra práce, furt se ty dvíčka budou vracet. Ty 5 koruny. Tak, 2 korunky nějaký, 2 korunky. 2 korunky. A ve 3 ráno vstáváš, za blbce tě maj. Jen s velikou láskou musíš tohle brát. Nad vejplatní páskou, až budeš se ptát, jestli ty si dávno neměl ji nabít, kde prej větší klid je, kde budeš si žít. A nejlepší, až přijde vejplata. Když přichází vejplata, tak si vždycky zpívám právě to, než začneš nadávat, že tě práce nebaví, že musíš 300 hodin zvládat
a domů nosíš kulový. Tak vrať se na chvíli nazpátky, vzpomeň si na svoje začátky. Já vím, hrabeme, já vím. Ale musí ten vlog být trošku zábavnější. Hele, já umím být negativní hodně, to je pravda. Zase na druhou stranu, žijte se někdy do mé role a uvidíte, ale hele, život je krátký, zanedlouho už mi bude 25, čtvrtstoletí prdeli. Zbytek zbývá, do hrobu kousek. Než se otočíte, tak tam jste, tak vás nesou na lopatě, zažili jste vlastně, stolet je strašně krátká doba. Tak, vrátíme prachy do krabičky, prašulky, všechno tam dávat nebudeme, protože by se nám to tam zase nevešlo, jo? Tak, teď mám ještě přidělat autokamerku. Tak, počkejte, nikam neodcházejte. Tak, patůžek. Patůžek dáme sem. Tak, pitička. Tady mám takhle magnésku červenou, dobrou, malinovou. Malinovou. A tady mám ten koblížek, takhle k snídani jeden. Jeden k snídani koblížek. Já koblížek na másle pečený, babičce jsem utekl, dědovi jsem utekl a všem uteču. Mně ne. Tak. Držáček. A kamerku. A mrdno tam. Je to jak křivo. Lup. Tak. Kamerku. Vidíte, takováhle malinká skladná kamerka, není moc nápadná, pic. Tak, rozpotvoro. A teď takovouhle velkou, tady ten velký černý kabel strčíte do týhletý děury dolů. Zní strašně úchylně. Tak a teď tady toho velkého dlouhého hada, tady prostě vytáhnete. A narafičíte ho tady všude možně, kde to jde. Tak, čekejte. Tady tudy. To je hrozný, to je přípravy. To je furt příprav tady. Jste nevěřili, co s tím je práce, jako jo. Si pořád myslíte, jak je to jednoduchý točit ty videa, nebo co s tím tady, kolik já tady z toho strávím přípravy toho času. Co já bych dělal v tuhle tu dobu, no to nevím, ale... To je zase, proč to se nejede? Zalez tam, dělej. Ale už to jede. Je, nerozbíj to. Je, stůj. Rozbijete akorát. Ještě trochu. Pině. Tak, hele. Hošani, děvčata, já jdu pro kafe. Hele, lidi už tam mají 7 stupňů vzadu, jo? Takže do těch 20 bychom snad mohli... No hele, už to začíná foukat i trošku teple. Tak do těch... No, tyhle... A ono to půjde. V Brně budeme mít tak 20. 20 stupňů, tak to bude dobrý. Až pojedeme, no, teď prostě máme smolíčka, no. Nedá se nic dělat. Skláně, jako máme spotřebu. Počkejte, koukneme na spotřebu. Ale to studený jak prdel. 45 litrů. A klidně 60, vole. Klidně 60, vole. Jo, by tam mohl hodit taky kartu, že jo? Bez karty nemůžu. No, karta je od tachografu, důležitá věc, součást mé práce. A lup. Cívej sranda. Fuj, to je zima. Dáme kafičko. Protože bez kafička není den. Tak, klidně napište do komentáříku dolů. Čuky, čuky, jaký máte třeba svůj ranní rituál.
Ale já třeba po ránu se nemůžu nasnídat, jo, když se probudím. Já obdivuju ty lidi, kteří ráno přijdou, stanou, vylezou z toho a jdou snídat. To já bych prostě nedal. Jako teď to myslím smrtelně vážně, to bych fakt nedal. Jo, jako se takhle nasnídat, takže to bych nedal. Ale na druhou stranu, ale potom, když takhle přejdu do práce, tak jako něco s ní musím, protože pak mám hlad, no, takže. A kafičko samozřejmě až v práci. Takže já si jdu pro kafe a my se pak uvidíme. Tak, dobré ráno z Bohunic. Máme tady taky náladí, nahoře stojí trolejbus. Nahoře stojí trolejbus, tamhle jde 50, už budu muset jet, protože za chvilku jsem se odstavil na chvilku tady. Protože není čas moc tady nic moc bejt. Musíme jet. Tady mám fakt chviličku, asi si musel dát vodu. Tady nám došly voda do ostříkovačů. No, vypadá to dneska hezky, musím říct. Říkám, došla nám voda do ostříkovačů, takže jsem si musel vzít takhle pomoct vodou. No, jako hele, něco si pak natočím ještě v Bohunicích, teď mají lidi vzadu 21 stupňů, takže aspoň to, tyhle 2 minuty mám. No, to je jedno, to dojedu, to je v pohodě. Tam moc lidí teď není. Každopádně, budeme rádi, že to, ty vole, jo, to byla šalina, osmička je ukončena ve smyčce Novolišenská, takže do Mivkovy se nedostanou. V Modřicích mají průjezdnou jenom pravou kolej, jo, vidíte, jak ta šalina jde prostě pomalu, mají namrzný troleje, jo, podívejte se, jaký skří, úplně, ty vole. Jo, vidíte, prostě úplně krokem jede, šílený, jo, přitom mají to projížděli, ale to prostě neprojedete, to se nedá. Nitka to já musím jet. Takže ještě jednou krásné ráno z Bohunic, jsem tady po druhé. Vidíte, padla na mlha, autobus, hele, cestující mají vzadu nějakých 21, dejme tomu, že to už je přijatelný, říkám, jako autobus prostě nechcípám, jo, jako pokud to není díl jak 10 minut, tak to prostě nechcípám, jo, když se podíváme na spotřebu, jo, tak jako je to ohřátý, jo, ale když to chcípne, to chvilku schladne, 27 litrů, jo, takže dobrý, to není tak špatný, to by bylo i normálně s bufíkem možná. Akorát co, tak musím doplnit vodu do ostřikovačů, na to jsem bohužel zapomněl, takže prostě co si nadal nic si nestírnu, takže jsem si vzal vodu, takže vždycky pokropím přední okno vodou aspoň, aby to bylo takhle čistý. Jinak jako jezdí sypači jezděj, to musím uznat, že jako fakt sypač tady potkávám, takže skvělá práce. Je to poslední, jako ty říči rok posraný. To je strašný. To je prostě neskutečný způsob. Čau. Prostě suchá silnice, jo, posolená, všechno v pohodě, jasně, černý led, souhlasím. Jo, ale tyhle jet na dálnici, tyhle na suchý dálnici, kde není ani kousek ledu, jako 70 je docela jako fakt o ničem, no. No, jako, jakže lidi jsem přijel teď, akorát čekal jsem na vlak, akorát šaliny mají trošku problémy, maličko, ale jezděj, ale jiskřej tady, takže tady Bohunice svítěj, tam jede 50. No, já teda pofrčím, ani jsem se pořádně ještě nenajet, no, nevadí, no, vidíte, už to asi řve, takže já jedu pro lidi a my se pak uvidíme v zastávce u Brna. Tak, já jsem dojel do zastávky u Brna. V tuhle chvíli mám tady nějakých 14 minut pauzu ještě, tak je to dobrý. Tak, já si rozsvítím. Mám tady nějakých 14 minut pauzu ještě, takže dobrý. Hele, přijel jsem za nějakých 26 litrů, daří se mi tu spotřebu nějakým způsobem držet. Můžu konečně najíst. Teda jako řeknu vám, že některý lidi mají fakt odvahu, jako. To oni teda některý kolegové. Přijel jsem do Bohunic minulý kolo. Chvilku jsem tam postal, jsem si zase umyl v okno. Tak. Jo, tak jsem přijel a říkám, no. A přijela 50.
s tohohletou od Bystrce. Od Bystrce přijela 50. Co myslíte, ty lidi vylezli z té 50? No, nešli mimo ten přechod. Jo, tam, kde projíždějí autobusy, trolejbusy. Kolega z BDSky, to je docela jako zabiják. Tam jako kdyby mu fakt někdo skočil pod ty kola, prostě regulárně mezi ty lidi vyjel. Nevím. Jo, já jsem teda zastavil, protože říkám, jo, a oni bez rozhlédnutí prostě rovnou napřímo šli, jo. Vůbec se to nezajímá, prostě úplně bezmozci, úplně magoři ty lidi, opravdu, že jo. No. Dávejte pozor na sebe, fakt to klouže a není o co stát. Jo, jako. Jako hele, fakt to klouže, protože už máme jednu nehodu hlášenou, autobus a auto. Tady z jedné příměstské dopravy. Autobus a auto u Ostrovačic zase. Prostě, fakt ty lidi jsou úplný bezmozci, úplný, ale strašný, jako jo. Já prostě pořád se nepochopil to, v televizi o tom mluví, v rádiu o tom mluví, na internetu to běží, že bude prostě opravdu náledí, že bude prostě mrznout, pršet, bude to uklouzaný, hnusný. A oni ti magoři pořád pojedou autem. Ale pořád. Já kdybych fakt nemusel na raní šichtu, tak autem ani nejedu. Nechám ho stát, sednu do vlaku, jedu vlakem. I za cenu, že bych přijel o hodinu pozdě, ale jedu vlakem prostě. Ale prostě to je ono. Tam jako... Když se na to podíváte, ty... Šílený, fakt jako šílenost. Ten zhasnout. Čováko, lidi, co tady vyvádně s telefonem. Jo, další věc, jako... Hele, já chápu, že se kamiony nemají jako kam odstavit, jo, ale... Jako na sjezdu z dálnice, do tmy, kde jsou úplně tmavý, já jsem dneska ani tak cuknul s autobusem. Abych těm blbečkům nevzal návěs, já vás nevidím, ale... Jo, ten, on tam má vlek s autama. Takový ty kamionci, co převážejí auta. Má to strčený pomalu na sjezdu z dálnice. Tu prdel. Já jsem dneska jen tak v týkně, jsem si řekl, co to tam je, tyhle. Dá nějaký vysoký, tyhle, co jsem ho viděl pár metrů, jsem cuknul autobusem. Jinak by jsem byl v něm, tyhle, bych tady dneska neseděl asi. Prostě úplný idioti. No já nechápu, co to zaměstnávají, co to má za řidičáky, co to je za lidi vůbec. No, vymrdaný cizinci, kdo jiný, že jo? To je ráj České republiky, samý cizinec. Dneska taky. Oni ví, že nad Kralicema je, ten kopec se jmenuje Spáleňák, že to klouže, že to je prostě kluský, hnusný. Nebyl tam dneska kamion uvízlej, ne, protože je idiot. To je, všechno si musí zkracovat, blbečci. Já je chápu, jako vede tam navigace. Jo, ze zhora na ně tlačí dispečer, ať to ten náklad tam je. Jo, jak penále, tohle to já tomu rozumím. To samý rozumím to, že se odstavuje na těch... na různých místech, protože prostě v České republice nejsou odpočívadla pro kamiony. Tady prostě, když nechytí flek, tak už ho nechytí, jak spí prostě někde, kde to zrovna jde, jako. Tomu všemu rozumím, ale čemu opravdu nerozumím, je to postavit se jako naprostý hovado a ohrozit, koho můžu. Jo, prostě, blázni ty lidi. Kam ten svět spěje? No. No. Co neděláme nic? Co se týká mě, tak... Já jezdím časem a to jsou jenom příhody, co tady prostě zažívám den co den. Den co den je prostě někdo, kdo mě předjíždí blbě. Jo, prostě strašně spěchají ty lidi. A jsme jako Češi strašně uspěchaný národ, ale hrozně. Tak.
Pojedeme do Bohunic. Tam načepuju do kanistru další vodu. No. A pojedeme. Pijeme se magnésky. Saka, ta je dobrá, ale. Jo. No, výborný to je. Tak, já se musím pošouprout. Protože jako přijede za mnou kolega ještě. Jeden. Jo, to je taky další věc. Jsou lidi, kteří jezdí něco pravidelně. Hele, chybu uděláme každý, jo? I já udělám chybu. Někdy, ale... Říkám jako... Ale kolikrát přijedou lidi, on ví, že přijede v tu a tu dobu ten a ten kolega, on ví, že ten auto se tam potřebuje smotat, jo, a stejně tam najede jako debil, no tak, tak. No ještě bych, tady Váníčko, co s takovým člověkem, no. Zabít je má, vynadat mu je málo. No, ale tak jako hele, co se dá dělat? Říkám, buďte v těle těch nepřízních počasí fakt opatrný. Jo, hele, zdravíčko, život máme jenom jeden, nejsme kočka, která má 9 životů, jo, fakt jako prostě neriskujte zbytečně, fakt on za to nestojí. Jo, já jsem taky ráno jel, když jsem jel z Třebíče ve 2 hodiny, ano, bylo to posolený, ale jel jsem stejně při posraně, protože prostě jsem měl strach, že mi to klouzne někde. Jo, jako fakt jako není, hele, já jsem jednou rozbitý auto měl, po další to mít nechci a prostě vemte si, že potom máte zkažený, někomu zmrvíte život. Ten člověk přijde o nohy, zabijete ho, budete mít spackaný celý život, protože jste byli blbí a honili jste se za ničím, za čím není potřeba se honit prostě. No. Ale to musí každý vědět sám. Říkám, v tomto počasí prostě nespěchejte nikam. Chce to klid, pomalu, v klidu. Jo, a všechno bude v pohodě. Jo, radši pomalu, klidně o 30 sekund díl, ale v klidu, než rychle a rozmašírovaný, nebo nedej bože, mrtvý. Jo, fakt to nestojí. Stejně potom slyšíte, a tamhle byla nehoda, tamhle byla nehoda, tamhle byla nehoda. Proč? Protože se ženou, nepřizpůsobí rychlost, honí se jako debilové a pak akorát místo toho, aby nepřízeň počasí, jak nechám sakra práce jednou auto doma, zaplatím těch trošku víc peněz za veřejnou dopravu, sednu do toho a jedu, když to jde. Jo, ale ono to vždycky nejde, no. Já vím, že to vždycky nejde, ale my jsme, ale ty lidi jsou tak zvíčkaný těma autama, že to není ani možný. No nic, přátelé, jedeme dál. Jedeme dál. Tak, přátelé, já jsem v Bohunicích. Mám tady teď 145 minut přestávku. No, lidi jsme přivezli dost, přijeli jsme s 11-minutovým zpožděním. Už 5 minut jsem nabral v počáteční zastávce linky, protože jsem čekal na vlak, jako vždycky. Je NBčková sorka. Wow. Takže podál máme takovýhle pochmurný počasí, no, co se dá dělat, no. Neuděláme s tím nic. Ale jinak jako asi dobrý, no. Takže zima, no, jako hele, přijel jsem za nějakých, koukneme na to, no, 27 litrů, tak to není tak špatný, jsem čekal, že to bude daleko horší, tak já si tady zvýším trošku topení, to fouká na mě, tady mám teplo v kabině aspoň, takže lidstvo má vzadu kolik? 22. No takhle, dokud to bude teplý, tak to bude v pohodě. Jo, dokud jsme ohřátý, tak je to v pohodě. Až ohřátý nebudeme, tak začne klindr. Jo, já jsem teď tady v košili, obyčejný, mě to stačí. No, teď 2 hodiny budu stát, takže to schladneme úplně a bude to v háji. Tak, máme tady nějaký nepořádek? Nějaký nepořádek máme? Nemáme? Ne? Fakt ne? Je divný. Vždycky se někde něco najde. Nic? Ani tady? Ani tady? Ani tady?
Tady taky ne? Oho, nějaký pořádný. Zatím asi jsem na ně občas protivnej. Jako to myslím smrtelně vážně, jako. Občas na ty lidi jsem protivnej, jako. Takže se neumějí chovat některý. Zkrát třeba ráno jeden student nastupoval v Rosicích a Fajírek přišel a já říkám, co, zase jsem odeš jak dochlíval? A dobrý den, nic, jenom tak jako čuměl blbě. Tak já říkám, no. Říkám, co, zase dochlíval? Sem lezeš? Ježíš, co to tady je? Jsi nějaký kapesník. Ježíši Krista, to je bordel. Ani tady nic není. Tamhle je. Vy hajzlej. Jo, tady taky. Jo. No, to se nedá nic dělat, to se stane. To se stane, tamhle čepice, ty vady. Ne, vyhodím, nebudu to tam nikam hlásit, vyhodím ty vady, to má na hlavě. Tak, co teď a co potom? Jo, já vám povím story jednu. Tak, já vám povím story, která mě jako potěšila. Tady to je dobrá story. Tam mě jako fakt potěšila, nejde to, viď? Nejde, no, čekáš. Čekáš Alina právě. Já říkám, takže to. Když jsem jel předchozí kolo do Rosic, tak nastupovali jezdí, to je takový studentský spoj, kdy vozím děcka, hlavně do školy. Do školy, tam je myslím v zastávce nějaký gymnázium, myslím, nebo co to tam je někde. Tak tam jezdí plno dětí. No a tak zastávce na vlakáči vždycky všichni vystoupí, že jo? Tak já to potom nevnímám, že jo? Tak já to potom nevnímám nějakým stylem. No a teď jsem zavřel ty zadní dveře, že jo? Tam vidím, tam sedí dva kluci, že jo? Kam? Už zapomněl vystoupit někde. Za chvilku přišli. Kam dobře? Za chvilku přišli. Dobrý den. Nezlobte se, že vás otravujeme takhle o pauzu, Jorko. Vytřeštěl oči, na to nejsem na to popravdě řečeno nejsem zvyklej. Jo, většinou všichni přijdou a já tě znám z YouTube. Jo, dobře, a co jako? Jo, prostě jako v tu chvíli jde. Ale tohleto mě i zarazilo, že jako, ale já nejsem protivnej. Jo, jako, takže jako přišli a dobrý den, my vás nechceme zdržovat z pauzy. My vás známe, říkali z Instagramu, to je možný. Tam taky docela slídím. Tam taky docela jako slídím a takže jako v pohodě. No a že mě znají z Instagramu, jestli si se mnou můžu dát fotku, jako. Jo, já s tím nemám problém. Říkám. Dobrý no, říkám, tak jo. Tak jako jo, vyfotili jsme se několikrát, nemám s tím problém. Hele, základ. Přišli, dobrý den, jako fakt jsem na ně koukal, já vás nechcem otravovat na pauze nebo to, ale fakt jako přišli, vozím je dost často, takže vím, jo, říkám, ty lidi většinou jsou pořád stejný, takže vím a říká, jo, dobrý, říká, není problém to, říká, čau, říká, není prý problém, vlastně máš ten klub nějaký prohnutý. A říkám, jo, není problém, tak jsme se tady vyfotili, říkám, hele, v kabině je to blbý, kam chcete s autobusem, můžeme, říkám, jo, my vás nechcem zdržovat, říkám, ale říkám, těch 13 minut mě fakt nezabije, z té pauzy, jako těch pár sekund, jo, no, tak, jo, pak tak poděkovali, rozloučili se, popřáli mi, ať nemám žádnou nehodu dneska, ale jako v pohodě, jako, jo, tohle to mě fakt potěšilo a nemám s tím problém, jo, ale fakt jako, když jsem protivný, je fakt to, když někdo přijde a jako tady vleze mezi dveře a já tě znám z YouTube. Jako, no a co jako mám dělat? Mám si sednout na prdel nebo jo, v tu chvíli u mě začíná arogance. Jo, v tu chvíli u mě začíná arogance, prostě žádný dobrý den, žádný nic. Žádný dobrý den, žádný nic prostě a v tu chvíli arogance, no. Nastupuje, takže jako, říkám, když je člověk slušnej, chová se ke mně slušně, přijde, řekne, hele, dobrý den, já vás nechci, jo, jako to udělali kluci, a v pohodě, nemám s tím problém, to se neděste, já si jdu pro sluneční brejle. Byť je mlha, ale mě to prostě světlo zabíjí. No, to je po poznání lepší.
To je o poznání lepší. Jo, takže jako, takže i tohoto se stane, jako hele, tady už Brně mě poznalo tolik lidí, jo, přišlo a je. Hele, a netočíte ty videa, koukám na Dukovany, koukám tady na to, koukám tamhle na to, hele, úplně v pohodě. Jo, jako, hele, pokecám, když mám na to čas, jo, jako, někdy si fakt ty lidi vybírají takový okamžiky, jakože, jako takový ten styl, kdy prostě odbavuju lidi, za nima stojí miliarda lidí a oni by si chtěli povídat, jo, tak to není zrovna ten styl, ale takhle jako třeba na konečný, já s tím nemám problém, čau. Jo, já říkám, já s tím fakt nemám problém na konečný, jako přijít a když někdo přijde a řekne, hele, já chci tohleto, já chci, můžem fotku, můžem tohleto, nebude vám to vadit, nebo, jo, jako, pohodě, férový, slušný jednání, to uznávám. Ale takový, jako, už se mi to stávalo, se mi to i vlastně na MHDčku, tohleto, se mi stávalo taky, kdy prostě přišel kluk, já tě znám z YouTube, jako, no a co, jako, mám si se na prdel, nebo, jako, co čekáš, slevu, nebo, no, ale mě to baví, já říkám, no, to jsem rád, jo, prostě, jako žádný to. Vím, že se mi to stalo takhle z Jihlavy, i v Jihlavě jednou, když jsem jezdil jihlavskou linku 250, Jihlava Třebíč, tak mi v Třebíči nastoupil kolem 10. hodiny dopoledne student to byl, tuším, čau. To byl student a říká mi, a tak jako, sednul si, jo, normálně si koupil lístek, tady si sednul. A on říká, no tak já počkám, než odbavím lidi, to oceňuju. Jindy do mě chtějí lidi něco hustit, když já tady se zabývám lidma. A říkám, dobrý. No tak, jsem odbavil lidi, zavřel jsem dveře, že pojedu, že jo. A můžu se zeptat, a kam povídejte. Já říkám, já cestujícím vykam. Jo, já jako nabízím tykání, to ano. Nabízím tykání, ale vesměs cestujícím prostě vykam. To je základ u mě. No, tak jsme se rozjeli, že jo, a on mi říká, no, jste mi nějaký povědomý, kam? Dobře, odkud jsem vám povědomý? A on mi říká, no, vy jste mi povědomý z toho. Říká, netočíte vy ty videa? Říkám, která myslíte videa? Říkám, jestli nějaká, jako myslíte, erotická, tak ty netočím. Začal jsem se smát a on ne, on říká na YouTube, já říkám, točím, no. On, já jsem vás tady poznal, jste takový smátej, já říkám, to občas bývám, říkám, jako chy. Takhle, já říkám, slyší, najdete mě v dobré náladě, jsou dny, kdy mě opravdu na mě natrefíte v dobré náladě, pak jsou dny, kdy na mě narazíte prostě ve dne, kdy nemám náladu. Ani na fanoušky, na nikoho, to prostě jsem protivnej, jak můžu být nejvíc. A co nemá. A pak je třetí nálada, a to je tak, kdy na všechny úplně seru. To mám tak, to mám občas nějaký spoje tady taky, kdy prostě přijdou lidi a je, a tohle to a tamhle to, kam ven. Jo, jako. Jo, teď budete psát, teď třeba někdo napíše, jo, ty si nevážíš fanoušku a to. Já si fanoušku vážím, ale fanoušci musí respektovat moji práci. Já jsem placený za řízení autobusu, prodávání jízdních dokladů, kontrolu částečně jízdních dokladů a za bezpečnost těch lidí. Za to jsem já odpovědný. Ne ty cestující, jako když bude nehoda, tak co řeknu, no on mě tady zdržoval nějaký fanoušek YouTube, to je hezký, no ale vy jste neboural auto, takže to jde za váma. No, je to hnusný, je to tak, takový ty kindermafiáni, ty to úplně nechápou tohleto, že ve světě dospělých, prostě jsou situace, kdy prostě ten YouTuber, ať je jakýkoliv, prostě nemá čas. V naší profesi, v mojí profesi, tamhle YouTuber, který tamhle točí, já nevím, nějaký hry nebo tohleto, ten má času, habaděj, já ten čas nemám. Já jsem rád, že odjezdím šichtu, bezpečně samozřejmě, že jo, že si udělám tady ten základ autobusový, který potřebuju a tím to první skončilo. Takže jako, tohleto musíte pořád respektovat, že já jsem placený za řízení autobusu, ne za komunikaci
fanoušků v autobuse. Jsem rád, že se přijdete podívat, že se přihlásíte, to mě těší, ale vybírejte si okamžiky, já nebudu protivný, jo, ale říkám, vybírejte si takový okamžiky, kdy neohrozíte nijak mě, nebo mě nebudete zdržovat v práci. Říkám, tady tyhle ty dva mladíci, ty to udělali úplně skvěle, jo, na začátek se hned omluvili, to mě až zarazilo. No, nezlobte se, my vás nechceme zdržovat, ale my vás známe z Instagramu. Jo, a pokračovali. Začali omluvou, pokračovali, dobrý den. Jo, jako věděl jsem automaticky o kódy a myslel, že něco našli. To je kolikrát mi nosí děcka ze zádu věci. Jo, a my jsme tady našli klíče a peněženku a tohleto. Tak já říkám, jo, ty mi zase něco nesl nějaký nález a oni na mě vyrukovali s tímhletím, takže tím mě fakt jako rozhodili sandál. Tím mě fakt jako překvapili, ale jako mile. Takže jako to byla fakt jako skvělá. To byla fakt jako skvělá ta, no. Jo, to mě dneska potěšilo na to, jak to počasí stojí za prdlačku. Jo, někteří studenti taky, tak jako to, co mě fakt potěšilo. No nic, přátelé. Já tu mám nějakou práci. Jsem si mojí přední okno, abych něco viděl vůbec. Jo, protože já vám to ukážu, podívejte se. Hele, OK. Takhle mám to okno úplně zasraný jak jetel. Vy to moc nevidíte, ale zasraný jak jetel. To je, vole, druhá brda. Tlusťoch! No, to je tak celý. No, možná pojedu tankovat, až přijedu do Rosic. Že to možná tanku parťákovi dřív. To nemusí dělat parťák odpoledne. No, uvidíme. Nic, přátelé, jdu něco dělat. Mám hlad. Třeba kafičko, nějakou snídani. Takže mějte se zatím hezky a my se pak uvidíme. Někde se ještě uvidíme určitě. Tak přátelé, já vás zdravím, krásné dopoledne slunečné. Trošku změna. Máme venku 5 stupňů. Máme nějakých 11.26, 11.44 ze zastávky. Výjimečně jsem měl natankovat, protože jsem prostě potřeboval. Chcem si umýt aspoň čelní sklo, abych něco viděl vůbec. Jo, takže já jsem teď aktuálně na benzíně, tam je benzina. Nevím, jestli vidíte, tam vidíte aspoň odlen. No a já teda musím frčet, abych v 11.44 byl nabordovaný pro lidi. Abych mohl bordovat lidi zase. Takže já frčím, je to jen takový rychlostup a mějte se. No a je to, přátelé, máme konec. Bohužel v Bohunicích jsem trošku to prokaučoval, takže jsem tam trošku uklízel, dělal jsem nějaké věci. V zastávce na mě koukali lidi dopoledne, než jsem měl ten spoj, tak nic se nic nedalo točit. No, každopádně já už jsem tady v autě a jdu domů. Nejvyšší čas je domů. Musím se oholit, vypadám už strašně. Takže za mě ledovka úplně v pohodě, krásně jsme to zvládli. Nic závratného to nebylo. Spíš dneska byla víc mlha, ale teď se krásně vyjasnilo. Nebo aspoň už není taková ledovka, to prostě roztálo. Venku je nějakých 5 stupňů nad nulou, takže krásná práce. No a já jdu domů, takže já doufám, že se vám tady ten vlog trošku líbil. Víc toho nebude, já jdu domů, jsem utahaný docela. Ono se to nezdá, ale ta práce dává zabrat občas. Dám si nějaký oběd a jdu domů. Tak jo, moc krát děkuji za zhlídnutí, mějte se hezky a zase někdy. Čau.